poselství světelných průvodců duše pro vás. O moji milí lidé, kam jste se ztratili? Ztratili jste svoji cestu. Proč jste se zaprodali temnotě skrze svůj strach? Co jste zapomněli, kdo jste? Odkud pocházíte? My stále věříme, ale jen s údivem se díváme, jak celé lidstvo se rozdělilo. Temnota bojuje o všechny duše. Snaží se přes strachy, viny a výhrušky, agresi a dohodování lidí mezi sebou tvořit víc zla a temnoty, víc upsání na jejich stranu. My světelní průvodci nebojujeme, stojíme pevně ve své síle, svítíme na vás, ale vše o vás. Každém z vás. Prosím, vzpomeňte si, kdo jste. Jste duše v lidské schránce. Prosím, vzpomeňte si, každá duše, odkud pocházíte, ze světa. Bůh je zlaté světlo, vzpomínáte. Slunce, zdroj, každý den vám posílá Bůh svoji energii přes světlo, přes slunce, je vaším zdrojem. On vás neopustil. Bůh stále svítí a miluje. Každé ráno vám znovu rozsvěcuje váš den. Stačí se jen připojit. Vzpomínáte? Vzpomeň si i ty. Teď si vzpomeň. To slunce, světlo, Bůh, jednota. Vždyť odsud pocházím. Odsud jsem přišel jako duše se svou knihou osudu. My světelní průvodci jsme ji přece s vámi napsali, sepsali, každý váš den, celý váš život. Potřebuješ žít právě teď takto, jak žiješ? Žiješ světlem, žiješ tím, proč jsi přišel jako duše? A nebo ses nechal zahltit temnotou, šedým mrakem temnoty a strachu. Probuď se, duše, probuď. Probuď se. Jeden. Světlo. Síla. Světlo teď září na tebe. Vzpomínáš. Světlo byl tvůj domov. Skrze toto světlo jsi ty duše přišla sem na zem plnit svůj plán, svůj knihu osudu.
je jen na tobě. Jak projdeš touto zkouškou, kterou jste vy lidi na sebe letos v tomto roce uráli. Až na výběr. Zvol si svou cestu. Transformační. Cestu svojí odpovědností. Buď cestu jednoduchou, tu nejjednodušší. Že vše, co teď právě teď lítá vzduchem, ať ve rybacely nebo cokoliv, ztransformuje tvé tělo jednoduše, zlehka. Jen pocitem únavy, zvláštní vibrací třasu a nebo jinými lidskými příznaky. A teď poslechni tedy své tělo. A nech ho chvilku odpočinout. Do peřin. Do lásky. Nech ať se tělo chviličku odpočine. A pak začni se znovu tvořit. Tvořit svoji cestu. A nebo jsi ta duše, která volí to, že potřebuje projít transformační diagnózou? Pokud ano, je to v pořádku pro tebe. Pro tebe i rodinu kolem tebe. Je to právě pro tebe ta tvoje volba, tvé duše i tvého těla. Vybíráš si to těžší a proč? Proč už dopředu nepečuješ o své zdraví? Proč neodložíš tu cigaretu? Proč toto všechno? Proč se nezaměříš už teď na své tělo? Vždyť je to chrám tvé duše. Proč mu nedáš dobře najíst zdravě, lidsky? Proč ho nevezmeš na čerstvý vzduch? Proč si neodpočneš zavčas, když slyšíš, že si máš odpočinout? Proč nevnímáš všechny ty příznaky předem? Že nemůžeš dýchat v tomto prostředí, kde žiješ? Že neumíš říct ne? O duše, ještě je čas. Můžeš. Můžeš i přesto všechno zvolit tu nejjednodušší cestu v této době transformace. Ale jestli potřebuješ být součástí světa diagnózy, lékařského léčení, léku a péče tvých blížních jakékoliv podobě, pak se netrestej, neobvinuj. Nech to být. Jen zkus projít, až najdeš znovu lásku k sobě přes transformační diagnózu. Znovu se usměj na svět a začni tvořit. A příště už si prosím, vyber jednoduchou cestu, tu nejjednodušší, když ti je tvůj chrám těla bude napovídat, lehni si a odpočiň, prosím poslechni. Když ti chrám tvého těla bude říkat, nepouští do mě ten dým z tvé cigarety, prosím, poslechni. Když ti chrám tvého těla bude říkat, prosím, nedávej mi tyto nezdravé věci, vždyť je mi těžko, zlé, prosím, poslechni. Když tvůj chrám těla bude říkat, necítíš se tady dobře, tak prosím, zkus se nadechnout, nenech se utiskovat, řekni ne, projev se
Nebo se odstěhuj, začni znovu. Prosím, poslech. Kéž bychom uměli vždy a zavčas slyšet svůj chrám duše, své tělo, co nám říká. O, to by byla krásná cesta. Vidíte, lidé? Místo nemoci sám nad sebou bylo krásně. Uměli bychom znovu slyšet svoje tělo. A třeba jednou budeme my lidé a my průvodci světla skrze vás. Ale je i skupina lidstva, která právě teď svoji transformaci vnímá ještě jinak. Cítí volání světla Boha. Ví, že už je čas. Že je čas k návratu domů. Do světla. O, vy lidé, kéž byste si vzpomněli, že pokud duše bolí smrt těla, vrací se domů, do světla, do lásky. O, vy lidé, kéž byste si vzpomněli na království Boží. Na tu krajinu, kam teď mohou odejít všechny duše, které se chtějí transformovat lidskou smrtí, smrtí těla. O, vy lidé, kéž byste si vzpomněli, jak být v souladu se smrtí a životem je přirozené. Smrt a zrození. Odchod a příchod. Puštění, salpění. Že má duše musí pokračovat v tomto schátralém těle. Vždyť nemusí. Může jít domů. Pustit se svého těla. Nechat ho zpět rozpadnout na prach a jako zlaté světlo vystoupat svojí duši vzhůru, domů, do lásky, do Boží náruče. O, lidé, smiřte se s tím, že jste přeci smrtelní. Vždyť se nic neděje. Boží světlo je láska. Náruč Boha vás přivítá tehdy, když chcete své tělo už nechat rozpadnout na prach. Bez ohledu na věk lidského těla, když duše chce už jít domů, brány nebeské se otevírají pro každého z vás lidí. Bůh všechny vítá v milosti, v lásce, milosrdenství. Cítíš teď to světlo. Klid. Sjednocení světla.
mentální průvodce. Jsme tady s vámi. Každý z nás je vám teď oporou. Řekněte nám o pomoc lidsky. Žádejte nás o pomoc s čímkoliv potřebujete. Řekněte nám, hej kluci, světelňáčci, světelní průvodci, pomozte mi. Pomozte mi toto vyřešit, neumím to. Pomozte mi najít zase sílu. Pomozte mi s mým zdravím. Pomozte mi uvidět pravdu, kde je. Pomozte mi cítit znovu lásku vnitř mne a klid, zdraví, jistotu. Pomozte mi najít víru uvnitř mne. Pomozte mi sjednotit moje vztahy, mou rodinu, láskou. Pomozte mi tuto lásku pustit dál každému potřebnému, kdo ji potřebuje. Pomozte mi, ať jsem něčím platný právě teď, ať mohu plnit poslání skrze vás. Dejte mi radu, jak si mám udržet právě teď své zdraví. Čím konkrétně? Co mám jíst, co mám pít? Co si mám vzít? Jako pomoc z bylenek a léků. Pomozte mi, poraďte, zvěstujte. Řekněte mi, jak mám teď dál žít, kudy. Naplánujte mi a pomozte mi každý den naplánovat. Jak přes všechno, co je kolem mě, mám projít. Kudy, jak přesně. Zvěstujte mi všechny informace a zesilte je tak, abych je pochopil, abych věděl, slyšel, uvědomoval si. A pokud se vám zdá, že neslyším, nevnímám, prosím, zesilte všechny ty informace. Zesilte je jenom z energetických informací na hmotné. Dejte mi tu sílu, dejte mi hmotné důkazy přes slova a činy, vzkazy, reklamy, návrhy, slova, seriály, písně. Prosím, dejte mi to všude, kde se teď pohybuji já, abych uslyšel. Abych uzřel všechny vaše rady. A prosím, pomozte mi. Pomozte mi teď ukázat, jaká je moje další cesta tvoření. Co je moje poslání tady na planetě, moje práce? Co mám dělat, když se mi všechno rozpadlo? Už to není moje cesta, ale já nevím, kudy jít. Prosím, ukažte mi moje nové povolání, moje poslání. Ukažte mi, kam mám teď jít, kde mám pracovat. Ukažte mi mé dary. Ukažte mi mé záznamy z Akáši. Ukažte mi mé dary, schopnosti a sílu mého tvoření. Chci si vzpomenout. Chci si vzpomenout a vy mi pomozte, kdo jsem. Co už jsem konal, co jsem uměl jako duše. Chci to teď umět zpět. Chci umět tvořit, být něco platný na této zemi. Chci dělat právě teď takové povolání a poslání. Chci se na něho připravit. Chci si připravit všechno k němu, až budu mít dost sil, abych mohl začít. Prosím, pomozte mi. Světelní průvodci, prosím, ještě další pomoc. Pro všechny, kteří teď nevidí cestu, prosím, svěťte na ně více. Svěťte do jejich srdcí, prosím, za všechny.
A ještě žádám vás teď, abyste nám všem tady na planetě Zemi ukázali vděčnost, lásku k sobě i ke všemu, co jsme vybudovali, co máme, co tvoří naše rodiny, naše lásky, naše zázemí, naše firmy, naše práce. A prosím, podpořte nás všechny. Podpořte nás všechny božskou láskou a silou. Nechť pravda vyjde najevo skrze Krista. Sílu božského světla. Mí lidé. Mí lidé. Ozývá se teď Matka Marie. Otevřete svá srdce. Posílám vám proud světla z mých dlaní a mého srdce. Přijmu každému z vás požehnání. Jsem tady s vámi. Neopouštím vás. Bůh vás miluje. Cítíte teď tu sílu? Cítíš ji v sobě? Vnímáš ji ve svém srdci? Ve svých dlaní? Sjednocuji teď lásku ve vašich srdcích. Poproplétám zlatým světlem a proplétám stříbrnou nití všechna srdce. Sjednocení lásky mezi vámi. Ty se teď stal součástí sjednocení světla, božského požehnání, Boha, světelných průvodců, Matky Marie, Krista. Ty jsi strůjcem svého života. Jakou myšlenku stvoříš v každé chvíli, to přesně se stane. Prosím, dej tedy pozor a bez strachu tvoř své myšlenky. Ale tvoř je tak, co si přeješ, opravdu. Neprogramuj katastrofy, nepředvídej, co se stane za týden špatného a že to tak bude. Protože jinak se to opravdu stane. Buď si vědom své myšlenky, věnuj teď myšlenku a pozornost svému zdraví. Svému životu, lásce, štěstí. Zkus vytvořit něco nového a zkus se nadechnout. Řekni těm, co miluješ, že miluješ.
a uvědom si, že jsi duše uvnitř těla. A že tedy dnešní den opravdu může být posledním tady na planetě. A proto ho prožij nejlépe, jak umíš. Přece se nebudeš děsit. Přece neprožiješ svůj poslední den ve smutku, schovaný pod peřinou. Každé ráno si řekni, tak jestli tento den má být můj poslední, nechť slyším fanfáry, nech slyším radost. Chci se usmívat na svět, chci všem říct, že miluju, že potřebuju. Chci ještě vytvořit něco krásného. Chci, aby na tento den moje duše nikdy nezapomněla. A pak teprve, jestli by měl být tento den poslední, půjdu s nádhernou hudbou a světlem zpět domů. A jestli není můj poslední, zítra začnu znova. Znovu, jakmile Bůh začne svítit skrze slunce své světlo, začnu znovu. Znovu obejmu ty, co miluju. Znovu jim řeknu, jak moc je miluju. Znovu půjdu obdivovat krásu přírody a znovu něco krásného vytvořím. Znovu prožiju svůj krásný den. Znovu zvědomím, že může být opět poslední, vždyť já vlastně nevím. Nevím, kdy moje tělo dostane pokyn od mojí duše, kde se rozbliká v mé duši světlo, které značí, je čas, pojď domů, pojď se vrátit. A tak znovu a zas, prosím vy lidé, každé ráno s prvními slunečními božskými paprsky, každé ráno s rozedněním si uvědomte. Bůh ti říká, je nový den, máš novou šanci. Můžeš zkusit dnes znovu ještě žít na této planetě. Tam, kde jsi, můžeš zkusit ještě něco nového vytvořit. Nepromrhej tento den, prosím. Dej si šanci zažít nejlepší den, který jsi mohl. Jsme s tebou, tvý světelný průvodce. Řekni nám o pomoc a my ti pomůžeme. Najdeme nejjednodušší cestu toho všeho, co právě teď řešíš. Pomůžeme ti. Milujeme tě. Jsme s tebou. S láskou. Sarah. Světelný průvodce.